dostala jsem otázku, která zaznít nemusí, od Kristy, která je na druhé straně. Kdo je Alma? Takže Alma je za prvý ta budova za námi, to je naše škola, která v současné době tady a teď je komunitní škola pro děti na domácím vzdělávání. A do budoucna teďka si dala za cíl, to nevadí, mami, máme tam i pistolníky, tak. Za cíl jsme si dali vlastně vytvořit rejstříkovou školu, která by se měla, nebo věříme, že se otevře v roce 2024-2025, říkám to správně? Děkuji, Kristýnka na díky, to je hezký. Takže tohle je teď a tady Alma, zároveň je to místo, kde tvoříme svět s dětma dohromady. Je to místo, kde se každodenně něčemu učíme. A jde mi tu teď, že pokud někoho víc zajímáme a lákáme, tak určitě má jedinečnou možnost za náma přijít, nás navštívit. A pak mi taky ještě jde taková malá prosba či laskavost směrem k vám, k veřejnosti, že my vždycky hledáme cesty, jak co nejlépe vyživit daný prostor. Odchází mi dítě, takže se budu postupně pohybovat, abych udělala bezpečný prostor tomuto malému dítěti. Vlastně hledáme ty cesty, jak se zazdrojovat, a jednu z věcí, co potřebujeme, tak potřebujeme vlastně vyživit tyhle prostory v rámci nějakého získání financí. A tak vás chceme poprosit, ježišmarja, to je zdlouhavý, tak vás chceme poprosit, že tady bude odkaz pod tímto videem bude odkaz na sbírku, kterou jsme teď mezi vás vyslali a která by nám z části pokryla takzvaně nájem této úžasné Almy za náma.